Už jsou to skoro 2 roky, co jsem naposledy dělal unboxing na nový mikrofon od Maona. Od té doby se můj zvuk v herních videích razantně vylepšil a byl jsem strašně moc rád, že jsem dostal tu příležitost vůbec ten mikrofon vyzkoušet. No a nedávno Maono mě znova oslovili s tím, jestli bych nechtěl vyzkoušet jejich nový herní mikrofon. A tak je to tady, konečně mi přišel. Tentokrát se ale jedná o typ Maono PD100X. Rozdíl mezi tím mým mikrofonem a tímhletím mikrofonem by měl být v tom, že ten mikrofon by se měl víc soustředit na to, že prostě je to spíš jako mikrofon pro hráče. Nejedná se prej přímo jako mikrofon pro to, abyste s tím třeba dělali nějaký různý jako content a podobně, ale samozřejmě ta možnost tam je. Já jsem strašně zvědavý, jaký zvuk z tohohle mikrofonu dokážu získat, protože reálně já od Maona furt neustále používám ten jejich mikrofon, který jsem od nich minule dostal. Nemůžu si ho vynachválit, fakt je to úplně totálně podcastová kvalita, je to fakt skvělý. A tak mi právě zajímá, jaký bude ten mikrofon, protože si myslím, že to bude něco podobného, protože je to něco na stejný způsob. Ale my se jdeme to rovnou vrhnout, já to nebudu vůbec zdržovat, jsem strašně moc rád, že vůbec Maono mi poskytlo ten mikrofon na test. Dneska si to kompletně vyzkoušíme a ještě určitě můžete snad do budoucna očekávat další videjko s tím mikrofonem, protože ten mikrofon se prodává momentálně v bundlu, nebo takhle momentálně předprodej, ještě momentálně ten mikrofon není úplně totálně v prodeji. No a prodává se to v bundlu ještě se zvukovou kartou, kterou bychom si měli snad do budoucna taky jakoby vyzkoušet. Maono mi teda přislíbilo, že mi ji bude taky ještě posílat, jenom ještě teda zrovna ještě nebyl nějak čas, kdy to budou posílat. Takže můžete očekávat ještě druhý videjko na ten mikrofon právě ještě s tou zvukovkou, protože ta zvukovka vypadá velmi dobře. Vypadá to, že se na tom bude dost krásně jakoby moc ovládat právě třeba zvuk mikrofonu nebo všech možných jiných věcí v počítači, ale to si necháme na příště, musím říct, se na to hrozně těším. Jdeme se na to asi nejspíš nějak jakoby vrhnout. Ten mikrofon, jak už jste si teda mohli všimnout, tak je obalený jakou RGB, jakoby jakým RGB obalem, takhle bych to spíš asi řekl, který si můžete nastavovat své pomocí a vypadá to velmi pěkně, takže jsem na to mega zvědavej, hrozně mi to připomíná mikrofon, který mám tady Makina, kde se jí tam ty RGB světílka prostě úplně totálně mihotají všude možně a uvidíme, jak jako to reálně jako bude vypadat, až to potom zapojím, takže jdem se na to schválně mrknout, má reálně otevřeme krabici a mám tady samozřejmě jako vždycky nějaký návod, ten moc extračku zatím nezajímá, protože zatím to zapojovat teďko nejdu. Pak tady je samotný mikrofon, který, OK, on je automaticky i s tím standem, OK, takže počkej, já už to teda rovnou asi vytáhnu a wow, hej, ne, že ne, ale vypadá ten mikrofon velmi, velmi pěkně. Můžete si všimnout, že tohle to celý kompletně jak je bílý, tak to všechno může být právě potom nastavený na nějakou tu RGB variantu a teda ne, že ne, mikrofon je docela hodně lehoučkej oproti tomu mikrofonu, co mám teda dole. Samo o sobě je fajn, že ten mikrofon má už na sobě jakoby ten pop filter, který, nebo takový ten windshield, nebo jak se tomu říká. Mikrofon vypadá zatím velmi dobře, nicméně na něj se podíváme za chviličku, protože já se ještě podívám, co přesně ještě se nachází, že jo, v krabici. V krabici se už nachází jenom jedna malá krabička a to konkrétně to, že tady máte teda stand, OK, ten určitě za chvilku použijem. Máme to tady potom i samozřejmě teda USB-Cčkovej kábel a pak je tady teda koukám nějaká redukce, když tak na nějaký teda, jakoby nějaký rameno, na který si když tak ten mikrofon potom můžete dát, nebo teoreticky je to možná na to, že si to můžete dát tady do tohle, no těžko říct, na to se potom podíváme, až to budu nastavovat na rameno. Pojďme mezi tím momentálně teďko ten mikrofon připojit tady na ten stand, aby jsme teda věděli přesně, jak teda mikrofon vypadá, když ho takhle budete mít takový přímo před sebou připojený a jakoby ready, no. OK, je teda momentálně teda na standu a máte teda možnost ten mikrofon mít jednoduše takhle přímo před sebou. To je to nejjednodušší, co můžete mít, tak je takováhle možnost takhle normálně reálně mluvit do mikrofonu. Hodně často lidi to takhle mívávají. Samozřejmě já jsem víc zvyklý spíš na to mít momentálně teda mikrofon takhle přímo před sebou, ale do toho si počkám až dolů, to si tam potom dám. Pojďme se ale podívat na mikrofon, co se týče toho, jako jak vypadá, co všechno na něm se teda může jakoby dělat a co všechno na něm jakoby je. Hned na začátek, co chci zmínit, co je fajn, opravdu to je hrozně game changer vždycky u jakýchkoliv mikrofonů. A to je to, že tady máte tlačítko na vypnutí mikrofonu. Tohle je prostě super věc. Jsem rád, že to teď na skoro každý mikrofon dávají, protože reálně tyhle ty tlačítka by měly být všude. A jako nevím, asi bych si už asi nekoupil mikrofon bez toho. Už jsem tak trošičku jakoby rozmazlený s tím letím, protože opravdu, když potřebujete narychlo vypnout mikrofon, tak to jenom zmáčknete, nebo se toho jenom dotknete, ale koukám, že tady v tom případě to nemůžete ani zmáčknout. To bude na 200% taková nějaká jako dotyková destička, že se to
jenom dotknete a je to hotový. Hned pod tou dotykovou destičkou je tady samozřejmě i nějaký to kolečko, kde vy si můžete regulovat jakoby hlasitost mikrofonu nebo hlasitost toho, jak vy to budete mít jakoby na hlas i jakoby v těch ve sluchátkách, když vy vlastně byste si dali jakoby sluchátka do tohohle mikrofonu, což koukám, že vzadu je právě 3,5 mm otvor. Takže vlastně reálně vy se můžete tady dát do toho krásně sluchátka ze zadu a můžete se poslouchat sami o sobě. To abych já jako sám na sebe nedělal, protože nechci sám sebe poslouchat, jo. Ale tím pádem by to mělo být i ready jakoby na nějaký podcasty, což mi přijde, že je fajn. Zároveň koukám, že ze zadu je tady USB-Cčkovej teda konektor, to už teda jako víme, když tady máme kábel na to, a je tady i zároveň teda XLR-kovej výstup, což je celkem fajn, protože vlastně přes XLR-ko máte mít ještě lepší hlas, lepší zvuk. Já momentálně furt stále nevyužívám XLR-kový výstupy, já furt neustále jdu přes USBčko, přes USB-Cčko, protože mně přijde, že mikrofon přes USB-Cčko jede furt dobře, jako furt mi to přijde jako opravdu kvalitní zvuk, zvlášť u toho mýho podcastového mikrofonu PD400X, tak opravdu ten zvuk opravdu za to opravdu stojí a je to fakt pecka. Tak či tak jsem ale hrozně zvědavý, jako jak ten mikrofon, jak tenhle ten, nebo i ten můj mikrofon, bude znít jinak, když potom tady budu mít právě tu zvukovku od Mauna a připojím do toho ten XLR-kovej kabel. Bez legrace jsem hrozně zvědavý, jak to bude znít, jestli to bude znít lehce jinak, jestli tam budu znít jinak, těžko říct, jako fakt nevím. Ale docela dost se na to těším teda, takže určitě fakt se můžete těšit na příští nějaký další videjko, až teda přijde samozřejmě ta zvukovka, tak se určitě můžete těšit na to, že budu jako testovat nějakou tu zvukovku. Mega se na to těším. Nicméně, co se týče tohoto mikrofonu, už tady momentálně teda jakoby kolem nic není. Hrozně se těším na to, až uvidím teda, jak si můžete nastavit právě nějaký ty RGB podsvícení, jak to prostě bude vypadat, protože třeba například Makina, ta má hrozně ráda tyhle ty RGB věcičky. Já moc na to jako nějak extra jako nejsem, ale jakoby určitě věřím tomu, že to bude vypadat zajímavě. Nicméně ještě teda koukám momentálně teďko teda na krabičku, jakoby jestli jsem náhodou na něco nezapomněl, co bych vám o tom mikrofonu právě mohl říct. A jenom bych rád ještě podotknul, že tenhle ten mikrofon je dynamický, což znamená teda to, že opravdu, že mluvíte momentálně tady jsem přesně dopředu tady do tohohle bodu. A je to víceméně něco na ten způsob, jako právě, že jsou ty všechny možný podcastový mikrofony, takže opravdu měla by být kvalita velmi, velmi dobrá. Zároveň je dobrý, že ten mikrofon je kardioidní, nevím, jestli vždycky vyslovil správně, ale to znamená to, že vlastně ten mikrofon sbírá zvuky jenom z jednoho určitého směru, momentálně to sbírá jenom takhle tady odsud, nejlépe přímo tady z tohohle bodu, a vlastně to znamená, že vlastně nebere zvuk třeba něco, co je za ním, tak to nebere, což je strašně dobrá věc a musím říct, že nešel bych do nějakého mikrofonu, který prostě sbírá všechny zvuky kolem, ale prostě jenom odsud. To je prostě super. A ještě jak na to teďko tady koukám, jak to tady teďko čtu na té krabičce, tak jako by ten mikrofon byl prej vytvořen, developnutý s hráčema, streamerama, content creatorama, takže vlastně hodně lidí do toho dalo hlavy a vytvořilo tenhle ten krásný mikrofon, který je zaprvé docela levnej, ale měl by být docela dost jako silnej. No ale jsem zvědavý, jestli na to zvědavý, za chvilku si to vyzkoušíme, jak tenhle ten mikrofon zní, a jsem velmi natěšený. A ještě co se týče nějaký té tý ceny, co jsem teďko před chvilkou říkal, že je levnej, tak momentálně se to teda prodává v bundlu, jak jsem říkal, je to v bundlu s tou zvukovkou, což je právě nejlepší deal, když to máte i s tou zvukovkou, ne, že ne. A je to v podstatě takový jakoby starter deal a co jsem se tak koukal, tak v tom bundlu to stojí nějakých $100, což mi přijde, že je fakt jako zapakatel, protože to je nějakých 2500. A pokud chcete třeba jakoby začínat třeba i na YouTube nebo s nějakým víceméně nějakým malým podcastem, tak si myslím, že úplně ideálně vám stačí nějaká takováhle věc, protože pokud chcete začínat, nechcete dodávat spoustu peněz, tak krása, kámo, na stream nebo na video na YouTube, ideální prostě mít takovýhle mikrofon. Nemusíte mít prostě hned ze začátku prostě nějaký mikrofon, který stojí 5000 a vejš nebo podobně, protože to mně přijde, že jsou vyhozený peníze, když vlastně z toho ještě nic nemáte. Nevíte, jestli to budete dělat prostě nějaký další roky a podobně, tak stačí, když budete mít takovýhle typ mikrofonu, který nestojí tolik, ale má dobrou kvalitu. Ale já předbíhám, furt neustále říkám, že má dobrou kvalitu, ale jdem už si to teda konečně vyzkoušet,
protože já jsem mega zvědavý, jak dobrá kvalita teda tohle mikrofonu bude. Konečně jsem si připojil mikrofon a momentálně teda takhle zní nový mikrofon od Maona. Je to teda připojení teda zase přes USBčko, jak jsem právě říkal. A momentálně teda nevím ještě, jak to zní. Pro mě je to teďko first feel, takže jsem na to zvědavý, ale je fajn opravdu, jakože teďko to sami uvidíte, že já tady třeba teďko kliknu rovnou teda jakoby mutovací tlačítko a automaticky se hned odmutne, nebo odmutne, automaticky se mutne mikrofon, což je hrozně fajn. Když to mutovací tlačítko zmáčknete, tak zároveň tady ty světýlka začnou být červený, což mi přijde, že je taky jaký originální, že aspoň vidíte, že opravdu je to teďko mutnutý, což je fajn, ale zkoušet teďko nebudu, přece jenom vy potřebujete mě slyšet, že jo? Nicméně napište mi váš názor do komentářů, jak se vám líbí ten zvuk z tohohle mikrofonu, já si to teďko momentálně poslechnout a jsem docela dost zvědavý, jak to bude znít. Já jsem si to teďko momentálně poslechl a mně přijde, že mikrofon zní velmi dobře, jakože není to přímo jako asi podcastová kvalita, ale řekl bych, že velmi, velmi dobrý. A zároveň teda ještě chci jim dodat, že vy si tady můžete zezadu, tady takhle, procvakávat všechny možný různý barevné motivy na tom mikrofonu, takže pokud chcete nějaký ty RGBčka tam na tom mít, tak si to takhle tady můžete procvakávat, anebo můžete mít takovouhle klasickou spirálu. Musím říct, že se mi mikrofon velmi líbí, takže velmi moc děkuju Maonu za možnost, že jsem si ten mikrofon mohl hezky vyzkoušet. A myslím si, že to zní a zároveň i vypadá jako velmi dobrý mikrofon. Já jsem se právě teďko vrátil teda už z testu mikrofonu a napište mi do komentářů, jak si myslíte, že ten mikrofon zní. Já jsem si to sám poslechl, mně přijde, že zní velmi dobře. Na to, jakou má cenovku ten mikrofon, tak si myslím, že to opravdu stojí za to, zvlášť když se prodává právě v tom bundlu s tou zvukovou kartou, kterou si právě teda vyzkoušíme příště, až mi ta zvukovka teda dorazí, teda aspoň doufám, že dorazí. Já si myslím, jakože poměr cena výkon u tohohle mikrofonu je úplně ideální, takže pokud vlastně byste třeba přemýšleli nad nějakou koupí, nad nějakým mikrofonem, tak rozhodně můžu doporučit. Ale nicméně to bude všechno už z tohohle videjka, doufám, že jste si užili takovouhle malinkatou krátkou recenzi na ten mikrofon. Já moc děkuju Maonu za poskytnutí tohohle mikrofonu na nějaký ten test a na nějaký vyzkoušení a rozhodně se těším do příště na nějakou tu zvukovku, protože fakt se na to těším, jak to bude znít prostě s tím úplně jinak. Takže se zatím mějte, uvidíme se příště a zatím čus.